Ahoj, v dnešním pro mě historicky prvním videu si povíme sedm zásadních důvodů, proč je fotbal lepší než hokej. Jinak, kdyby to náhodou někoho zajímalo, tak jmenuji se Dan a už půl roku pro vás v časopise píšu články o přeceňovaných hráčích. Věřte mi, že trénovat venku pod širým nebem, při západu slunce, na čerstvém vzduchu je mnohem zábavnější, než se v nějaký lednici. Podle našich informací je na Zemi přibližně 3,5 miliardy fotbalových fanoušků. Když pokud si vyrazíte na párty na Ibizu, tak tam si s místními o hokeji vážně nepokecáte. Běhání je pro člověka mnohem přirozenější než bruslení. A neb, Bůh nás obdařil chodidly nebo bruslemi. Jediná nevýhoda fotbalu je, že musíte makat 45 minut. Zatímco v hokeji tam střídáš každou minutu. A milé dámy, Chtěli byste, aby si váš muž před spaním pravidelně ukládal zuby do skleničky? Zajímavost historie. Vedení NHL došlo k závěru, že se v roce 2004 vůbec hrát nebude. Umíte si představit jediný rok bez ligy mistrů? Velkou výhodou sledování fotbalového přenosu v televizi je fakt, že nemusíte hrát žádný puk. <tějí> <tějí> Ahoj, zdravím vás zakladatel projektu Fotbal netradičně Lukáš Práža. Doufám, že se vám líbilo i tohle odlehčené video s dávkou humoru. Nějaký ten vtípek musí být, i když víte, není to něco, na co se soustředíme, protože více se zaměřujeme na taktické analýzy nebo odbornou stránku fotbalu a zkrátka vysvětlujeme, o čem je vůbec fotbal, ale proč si neudělat ze sebe občas srandu? <laughs> Myslím si, že je to úplně OK a snad se vám budou líbit i tyhle vtipný videa, protože bude to jedna z mnoha rubrik, které zařadíme do našeho nového kontentu. Mimochodem jsem autor knihy Pohled do hlavy Joseho Murína. Ukázku z knihy úplně zdarma si můžeš přečíst na webu www.murino.cz, který právě teďka vidíš na svojí obrazovce. A pokud se ti bude ukázka z knihy líbit, můžeš na stejném webu koupit úplně celou knihu a díky tomu se dostat do naší uzavřené skupiny Fotbal Netradičně Family. Zároveň vydáváme pravidelný měsíční internetový časopis, který si můžeš stáhnout zdarma na webu www.časopisfotbalnetradičně.cz, který právě teď vidíš na své obrazovce. A kromě těch nejnovějších čísel se klidně můžeš podívat i do minulosti, abys viděl, co jsme vydávali předtím a klidně si můžeš přečíst i nějaký starší čísla, protože jich tady máme opravdu, opravdu spoustu. Pokud se ti video líbilo, určitě nám dej like na video, jako jsem právě teďka udělal já, abychom viděli, že tě podobná videa baví. Zároveň, pokud si tu nový, v žádném případě nám nezapomeň hodit odběr, a už vůbec nesmí zapomenout kliknout na zvoneček s upozorněním, to znamená, ať už vydáme jakékoliv video, tak tobě přijde upozornění, že je venku a už ti neutečou žádný informace o světovém fotbalu.